niggas running over with the dollar sign. Try to take it from me. Yeah. Ooh, big time. Big time. Big time. Big time. Ah! Nazdar lidi, já vás vítám v našem malebným kanclíčku. Nazdar! Co to je za židli? To je Varneza. Vareza. Varneza Arozy. Ať to lítá. Tohle je Verona a tohle je Tureta. Dominik Tureta. Teda Tureta. Dostali jsme tu na otestování 3 židle od Arozy. Díky halu, díky tomu, že spolupracujeme s halem. Samozřejmě máme i počítač od halu, takže se podívejte do popisku. Jaký je, Páťo? Skvělej. Za chvíli bude v kanclu, už se těšíš, až přesuneme do kanclu. A my si teď samozřejmě dáme závod. No, samozřejmě, co jiného jste čekali, že jo? Kdo postaví dřív tu židli? A ten, kdo bude první, tak si může vybrat, jakou z nich si necháme, protože nám jednu nechají. To je nějaká jednodušší. Jestli bude nějaká jednodušší, tak ji dáme Páťovi. Víš co? Ne, jsou stejný. Páťo, můžeš si vybrat, jakou chceš, ale. Já si vybírám to, že nechci soutěžit. Na to ti seru. Schválně napište, kdo si myslíte, že ji postaví nejdřív. Tak jo, kterou chceš, Tome? Hej, kterou chceš, Tome? Toreta. A my si s Tomem střihneme. Kamenušky, papír, teď, jo. Jo. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, papír, teď. Kamenušky, teď. Já si vezmu... Já si myslím, že to je úplně jedno. Držu hlubou. Já si vezmu tu veprostřed. Tak, já mám svoji Veronu. Veronu, tak jdem na to zase. Znáš nějakou písničku od Verony? Ne. Taky ne. 3, 2, 1, start! Whee! Tak máme jasno. Arigato! Jo, dobře jdeš. Arigato! Může to tam být na tom videu, jak si těch židlí vážím. Máme ne. Už se začalo. Už se začalo dávno, už jsi pozadu. Shit! Zapalovači, dělej! Už je v krabici! Tak dělej, přítel! Ne! Ale ty jsou fakt hezký. A jak jsou hebký, ty vole! Počkej, ty židle budou muset vracet dvě zpátky. Hej! Tam jsou rukavice, kámo! Pane Brunere, otočte se! Ticho buď, Petře, nebo tě propláknu přes prdel. Jak to dělala maminka? Znáš se někdy páskem? Tak to zmátené. Já jsem pak vždycky plakal, aby jim to bylo líto. Můj táta nepotřeboval pásek, vole. Ten měl tvrdou ruku, jak bitch. Jo, už jsem myslel, že to směřuje jinam, že takže měl tvrdou ruku. Běž tam! Běž tam! Jo, jo, no p***. Tyve, to je příjemný, já chci domů. To je fakt příjemný na rutek. Já dám šrouby. Jo, oni jsou tam zašroubovaní, ty vole. Jsi přijde jak mechanik. Mechanik třetí třídy, třetí Jury výše. Ivanovič Gorkej, Burlak. Vypadá to na děně. Ten chlapeček tam. Tak. Ale já si pletu strany furt. Mě levou ruku. To trvalo ty p***. Já jsem točil, já nemůžu. A teď druhou levou. Jsem debil, ne? Napište, kdo si plete strany. A pak tam pod to napište, jsem dement. Terka. To tam nebude v tom videu. Samozřejmě, že ne. Teda může být, jenom to moje zasmání, to nesmí být. Počkej, to už to je nachroubovaný. Děláš prdel, ne? Tada! Že jsem taky... Oh. Přijedný. Cože? Tak je asi jasný, jako to nebudeme mít. Jejda, já jsem to dělal obráceně. Tak to jsem debílek. Já myslím, že tady mám ten vršek, takže to musím počrubovat a přišroubovat znova. Jako je složitý šroubovat tím imbusem ty šrouby ohromný. Ale jinak ta montáž není složitá. Co? Tady to je super, jako to jsem měl složitější, to mojí mi přijde. Já jsem nějaký doma složitější. Jako fakt, že jde máte složenou jako... za chvilku, když nejste totální retardě. Jako ahoj. Tak co stalo se mi to samý, co s hajzl prkinkem, prostě.
jsem to posral. Páťa, ty finišuješ? Já vím. Jednodušší než ta moje, co mám doma. Au. Hele, Péťa tě dožene, dělej, zaber. Ale, no. Dělej, dělej, Brunér už jede. Co tohle? Ještě tam chybí krytky. To je jedno, Petr je levej, koukej na něj. Ne! Je druhý. Jo, já jsem to o pár vteřin. Ale kluci, dělali jsme to nějakých 27 minut asi. To je dobrý, tam prostě nevím. Tak jo. Co je, vole? To tam patří taky, víš? Máš tam tyč? Proč se tam nejde? Ty seš o kámo. Já ty jsem měl. Ty jsi spálil nejvíc kalorií za celý měsíc teď. Za tu půl hodinu. Primohu je domů. Peťa má úplně jiný systém. Připevnění toho polštářku, že ho má takhle zatím. Což mi přijde úplně cool strašně, protože já mám doma přesně tenhle. Ale nejde mi to takhle jednoduše posouvat. Tady to je fakt jako snadno. Můžete si to odpojet, když vás to šere. Tohle se dá jako snadno sundat. Já nevím, jestli používáte tenhle polštářek, ale já se to vždycky sundávám teda, mě to tam nějak točí. Ale tady musím říct, že to je docela příjemný. Je to takový semišáček. To je za logo, vole, to je jaká kobra nebo co? Já mám ty záda moc rovný, to mě vadí. To je dobře, vole, takže tahle židle rovná nerdí záda. Jo. Tahle je podle mě top. Ty se mi sedí nejlíp, protože jsem ji stavil já. Co čumíš? Mně se nejvíc sedí v tým Jízas. Mně v tým Jízas. Tady když ti přijde FBI do bytu, jako stream room chodívá, tak sem si můžeš schovat i nepapírový psy. Dva. Tomáš teda vyhrál, já byl druhej jen o takovýhle kousek, protože jsem debil z pleci strany. Je tahle nejměkčí, o něco míň měkká a tamhle ta nejtvrdší, že jo. A mně se teda nelíp sedí na týhle, protože je fakt někomká na zadeček. Ale jo, drží ty vole. Ale vždycky... Tak to je hustý. Naklon se dopředu hodně na tý židle, jestli se převrací dopředu. Já spadne spíš, než se převrátí. Tak to je hustý. Ah! Má dobrý těžiště, ta moje právě to nemá. Když se opřu hodně, tak připadávám dozadu. A když se nakloním dopředu, kámo, tak no mé si převracím. Do který se ti nejlíp prdí, Páťo? Tvrdá na prdel. Tak, dobrá. Co jsme v pohádce od medvědích? Moc tvrdá, moc měkká, tahle je akorát. A pak přijdu medvědi a Peťa, když jsem vyhrál, tak si můžu jít domů. Já bych vybral tu, na který sedí Páťa asi, to je jako... Já bych taky vybral tu, na který sedí Páťa. Já bych taky vybral Páťu, na který sedím. Tyve, je to paráda, kámo. Všechny ty židle jdou takhle napolohovat. Na totální pravítko. A když máte doma raněnýho, tak ho můžete na operační sál takhle převíst. Pohoda. OK lidi, to je pro dnešek všechno. My děkujeme mega moc Halu a Rozi za to, že nám zaslali. Vlastně za to, že nám nechají jednu z těle židlí. A když napíšete do komentu, že chcete, aby nám dali dvě židle, tak nám je určitě dají, že jo? No. A teď úplně na závěr nám chybí poslední test. Vyzkoušíme, jak jsou tyto sedačky na tom s odolností. A jdu ka do 8 a jdu ka do 8!